snažil vyhnout. Na YouTube jsou nějaké celistvý filmy, ale jsou rozdělený do těch 5 minutových kousků. Zelená vede do toho, do Kytína. Ty jsi už tady doprava, nebo je na Stožec. Foťák nemáš vůbec? No vůbec. Jsem obrovský. Co je tohle za voz, když se to vůbec to nedá nanášet. Podezření to s... Tady jalo docela svižně.